Dámy a pánové, kapka vody i kámen prorazí. A Radek Novotný, ten proráží ten kámen, ty koncerny, ty privátní firmy, co vlastní vodu, už 20 let ekonom, který už 20 let se snaží a má vztah i ke Kroměříži, konkrétně, že, ke Kroměříži. A dokonce vyrostl, tady hledá. Nahoru si to dej. Je to velmi osobní, co teď řekne, tak buď připravte se na to. Já jsem tady chodil do první třídy a to je strašně důležité. Zamiloval jsem se do tehdy soudružky učitelky. Byl jsem tady asi půl roku a pak se mi moje máma vzala zpátky na Severní Moravu a tam jsem dostal strašně škaredou paní učitelku, kterou jsem nikdy nemiloval a na rovinu jsem přesvědčen, že to musím dodělat. Prostě musím zjistit, jak se jmenuje, jestli ještě vůbec žije a konečně bych to chtěl říct. Není tady náhodou. Dobře. Tak Radku, nahoru si to dej. Nahoru. My jsme už dnes dopoledne spolu s Radkem hovořili o tom, jakou on má metodiku pro to, jak si prosadit naše zájmy pro to, aby naši poslanci nebo senátoři v tomto konkrétním případě, nebo obecně možná se to dá říct, jak bychom si opravdu mohli vyvolat tlakem ze spoda to, co si představujeme, že by měli dělat. Předávám ti slovo. Já prosím vás začnu trošku tím, že se vás na něco zeptám. Asi všichni se shodneme na tom, že tu vodu potřebujeme všichni. Přijde bez vody a myslím, že nikoho z nás nebude zajímat vůbec nic. Vůbec nic. Nic jiného než ta voda. To si zapamatujte, až budete mluvit s nějakým politikem, že vám řekne, že nemá čas řešit vodu. Ideální otázka na volby, když oni řeknou, to teď není důležité. To je jedna věc. Druhá věc, všechno kolem vody zaplatí pouze občané. Přehrady, trubky, čerpačky, vodovody, kanalizace, provozní náklady na dodávku vody, na vyčištění vody. Všechno zaplatí vždycky nakonec pouze občané. Žádný politik, žádný koncern. A teď mám jednu věc, kde vás doufám, že vás postavím. Kdo z vás souhlasí s tím, že ten, kdo financuje investice, je oprávněn z těch investicí čerpat ten profit. Tak ať se prosím vás postaví. Jsem rád, že se postavili ty, co volí kolena, protože si myslím, že to je základ. Děkuju. Samozřejmě na rovinu udělal jsem to i proto, abyste vydrželi a trošku se probrali, protože jsem předpokládal, že většina lidí se mnou bude souhlasit, takže byl v tom i ten krok toho, že je třeba se trochu protáhnout klobouk dolů, že jste vydrželi doteď. To je ta manipulace, jo, bacha na to. Je pozitivní manipulace a negativní manipulace, myslím, že jste teďka pochopili, že i pozitivní může být fakt pozitivní, jo. Prosím vás, já hodně navážu na to, protože já jsem neviděl, co budou kolegové říkat a vlastně mi teď, ať jsem chtěl nebo nechtěl, nahráli. Tady máme jednoho pána, který jsem rád, že vystoupí teď na této konferenci taky. Prosím vás, je úplně jedno, jestli to je tento pán nebo ten pán, který tam před ním. Jedný je za 18, druhý je za 20 bez dvou. Ale podstatné je, co souvisí s tím, co tady říkal Ivan Novesky, protože to souvisí s tím, co budu říkat dál. Já to pustím, nebojte se, jsou to dvě minuty, jo? No a to je úplný nesmysl a jenom prosím všechny, ať tomu nevěří. A nedělá to skoro žádná evropská země a nedělá to z dobrých důvodů. Tak když zastropujete ceny, tak to někdo musí zaplatit. A kdo to zaplatí? To nezaplatí ten obchodník, kterému to zastropujete. To zaplatí stát. A co je to stát? To zaplatí lidé. To zaplatí lidé ze svých daní. A znamená to mimo jiné, že to zase zaplatí především střední třída, která vlastně táhne vždycky všude tu ekonomiku. Takže je to velmi drahé opatření a vede jenom k pokřivení trhu
může vést, jak jsme viděli v některých zemích, které to aspoň dočasně zkusili i k nedostatku toho produktu nebo toho výrobku. A ty dopady jsou vlastně mnohem jakoby horší než ta krátkodobá pomoc, která někomu může přijít. Takže toto vůbec není cesta. A kdybych poslechl rady opozice, a já opravdu i s trošku, až s údivem sleduji, co třeba navrhuje Andrej Babiš a bývalí členové jeho vlády, abychom zrušili DPH a udělali tamto a tamto. Když jsem si to nedávno jenom tak v hlavě počítal, tak ty poslední návrhy Andreje Babiše, to by znamenalo další prohloubení deficitu o nějakých víc než 200 miliard korun. Kdybychom takhle postupovali, tak se za chvíli dostaneme do bankrotu. Ta země by prostě schudla. Tohle vůbec není žádná cesta. Tohle cestou se nedá. My budeme dělat cílená opatření, rozumná opatření, promyšlená opatření a taková, která fakt pomohou těm, kteří tu pomoc potřebují. Jsme se rozhodli o národním řešení současných vysokých cen energií, které, jak víte, koncem srpna vystoupaly do neakceptovatelných výšek. Proto jsme se rozhodli učinit následující kroky. Zastropujeme cenu silové elektřiny. Prosím vás, asi víc nemusím dodávat. Ne, já jsem to zastavil. Teď jako ten kontrast vidíte. Prosím vás, já jsem to tady samozřejmě pustil vody dvou věcem. Voda, energie, je to provázané, je to uzavřený cyklus. Pan Staněk, žijeme v něčem, co je prostě propojené. Jednou na něco šáhnu a ono se to někde projeví. Někde něco zvednu, ono se to někde projeví. Bez vody nepojedou elektrárny, bez elektráren nepojedou čističky odpadních vod, nedostaneme vodu, jo? To je prostě fakt propojeno. A to vodárenství je specifický oddíl v tom, že kromě vzduchu není nic důležitější. Vzduch to je tak dobře, 2 minuty, 3 minuty. Co se týká vody, 3 dny, když umíte si trošku pomoct přírody. A to zásadní, o kterém se tady bavíme, je, a já proč jsem vlastně tu propojenost takhle viděl, já jsem to neměl připraveno, já když jsem tady slyšel papi říct, jakože upozorňovali na to, že je označovali za dezoláty a tak dále, tak jsem říkal, já mám na to krásné video, tak to fakt tady musím pustit. Protože s těma lidma z té ODS jsem já, kterou vodu bráním vlastně od roku 2002, v kontaktu 21 let. Stejně tak se sociální demokraty, s křesťanskými demokraty, prostě s celým parlamentem. Já je informuji od roku 2002, že přišly koncerny, které přišly na nás vydělat, přicházejí do strategického odvětví, přicházejí systémem takzvaného dobývání renty, tomu říká Ilona Švihlíková. Já s ní nesouhlasím, já říkám, že to je koncernový kolonialismus, což ona už dneska taky někdy používá, protože my jsme v kontaktu. A podstatné, co je, že se to dá zastavit, ale nesmí tam být lidé, kteří jdou ten koncernům na ruku. Prosím vás, dveře, a to neplatí jenom pro vodárny, ale dveře do těch vodáren se otevírají pouze zevnitř. A vevnitř v těch vodárnách seděli a sedí politici. To znamená, pokud se stalo to, co se stalo, tady máte mapu České republiky a to, co je černé nebo tmavé, je rukou zahraničních koncernů. Z 90% je to jenom peněžní toky a zisky z vody. To znamená jenom ten prodej vody. Ty trubky zůstaly městům a obci. Je tam Severní Morava, která je úplně černá, to teď tady úplně není vidět. Tam ti politici se úplně zbláznili, tam prodali prostě ty trubky. Jo? To, tady jsem potkal nějakého člověka, který mi říká, jsem z Ostravy a prodávají nám tam vodu Španělé. Prosím vás, tam ještě asi 5-7 roků dozadu prodávali vodu dokonce z poloviny Japonci. Jako českou vodu na českých trubkách občanům. Samozřejmě jediný cíl je
vygeneroval zisk a ten poslal na svoje účty. To bych řekl, že pan Staněk do té knížky by měl přidat ještě jednu věc, že všechny ty izmy, ať už je to socialismus, kolonialismus, kapitalismus, dotalismus, já myslím, že to není kapitalismus, toto je postaveno všechno na dotacích, takže to nemá s kapitalem nic společného, je problém. A pan Staněk zapomněl na ziskismus. Já myslím, že jsme se zbláznili jako lidi, protože celý náš život, nebo firemní život, 90% firem je postaven, že se ženeme za ziskem. Nevím, jestli všichni budeme šťastní. Nejsme. Podle mě nejsme. A myslím si, že spoustu majitelů firm se to uvědomuje taky, že to jde už do nějakých extrémů, které jsou mimo, ale to tu nechci řešit. To, co teď tady vidíte, je, prosím vás, není to jenom výsledek mé práce, to je blbost. Je to výsledek toho, a teď se pobavíte, doufám, že to, co teď tady vidíte, je takový klasický přístup, a řeknu politiku, ale i občanů, co já můžu, já jsem sám, to se nedá. A když to vrátím k té mapě, kterou jsem vám ukazoval, tak tam, kde je to černé, tam převážil ten pohled těch občanů i těch politiků, já s tím nic neudělám. Prostě ono už je to rozhodnuto, já jsem sám, proč bych to říkal, hrozí mi, že mi něco a podobně. Je to o pohodlí, je to o komfortní zóně, je to o čem mluvili chlapi tady. A tam, kde je to modré, a to vás potěšilo, obavím, doufám, tam to je takhle. Každý lidi si uvědomili, že ty politiky volí oni. Prosím vás, ještě to zdůrazním. Ty politiky, kteří o nás rozhodují, volíme my. Souhlasíte, že to je důležitá informace? Možná nejdůležitější z toho, co jsem tady řekl bez ohledu na pana premiéra. Super, super. K tomu se za chvilku dostavím. Teď jste mi, výborně jste mi nahrál hned na to pokračování. Pan Bohuš, ten myslím, že bude nadšený. Ne, on mě přesvědčoval, ať tady řeknu to, co jsem mu vysvětloval. On řekl, tohle tam řekni, protože to ti lidi potřebují slyšet. A to je podstatná věc. Prosím vás, problém ve vodárenství máme jako v každém odvětví. Nebudu vám nasazovat na řebe další baťoch, vy to víte. Kroměříž se mne bránili třikrát. Měli jste tu starostu Sedláčka, Dvořáčka, pak jste měli ještě malý Miloš, ten byl to opravdu největší dílo tady. A pak byla vynikající, a myslím si, že ještě pár let v zastupitelstvu je, paní Hebnárová. Když ji potkáte, vy poděkujte, protože bez její pomoci by to nedopadlo, jak to dopadlo. Pan Němec, taky solidní chlap. A teď se zase vrací něco, co tady asi bude problém. To se uvidí. To, co je podstatné, vy jste ukázkový příklad, jak tady nefunguje systém. Vodárna, 90% vlastní města obce, 10% nějací drobní, stanovy zabetonované tak, že nikdo nemůže tu vodárnu ovládnout. A vy tu máte 33% nájezdníka, který se tváří, že to ovládá. A snaží se diktovat podmínky a vytváří nějaké varianty, furt nějaké nabídky. Pan Máli by vám mohl o tom vykládat, jak se to dá vynikající zprivatizovat zisky a ze státní náklady. To je úplně geniální model, který oni vymysleli. Vždycky se to u vás podařilo zachránit díky rozumným politikům. To znamená díky tomu, že jste správně volili. A teď se dostávám k tomu, jaký systém, než zvolíme Irsko, říkali, nebo Island, tak já jsem na rovinu o Islandu nevěděl, takže já jdu jinou cestou. Já v každé té politické straně jsem narazil na rozumné politiky. Překvapím, že? Ale nepřekvapím, protože fakt se podívejte na tu mapu, a to nevymyslíte. To je realita. Půlka republiky se podařilo obránit. Proti těm miliardám, proti těm korupčním nabídkám, o tom krásně by vám mohl vykládat pan Čunek z Paríže ze Vsetína, který o tom mluvili veřejně, že mu několikrát nabídli na to, aby prodal akcie a podobně.
a v sedině vluku města obce. Ty modré vodárny jsou důkazem, že vodu si umíme prodávat sami, že nepotřebujeme žádné korporace, nepotřebujeme nikoho kontrolovat peněžní toky. A když se podíváte na cenové srovnání, tak je to podobné nebo někde nižší, někde vyšší podle toho, jaké je rozložení, podle toho, kde tu vodu čerpají a tak dále. Takže ještě jedna věc. Kdysi by byla ještě plná celá Plzeň, Černý Plzeň, Šumperk, Sokolov, Rychnov nad Kněžinou. To znamená nejenom, že se to podařilo zastavit, ale už se to daří vracet. A jdeme podobnou cestou, jako šli ve Francii. Jestli si myslíte, že Češi jsou hloupí a že z nás udělali prostě někdo idioty, částečně ano. Jak to je třeba si přiznám, byli jsme naivní, to prostě tehdy, když tady přijeli tanky, tak všichni věděli, o co jde. A oni tady přišli jinak, to byla internacionální pomoc. Bez tanku toho nikdo nevěděl, co jde. Jo? Ten princip byl ale v podstatě stejný. Prostě jdeme na vás vidět. A to, že se to daří vracet, je důkaz o tom, že tím, jak si lidi volí jízdne, různé politiky, tak musíme se navrhnout rozumné a odvážné. A ono to jde. A já vám to ukážu. Vy jste toho taky důkaz. Senátní volby minulý rok. Já jsem v roce 2021, já jsem antipeticový člověk. Nejdřív rozsudky, potom přijít, položit na stůl, sednout si s ministrem, říct mu, jaký je problém a říct mu, řeš to. Řešte to, prosím vás. Když to neřeším poprvé, po druhé, řeknu, řeš to, protože už dávám informaci, že to neřešíš. A ta varianta zafungovala, všichni mi říkali, pane, vy jste se zbláznil, vy a petice? Říkám, petice po rozsudcích už je o ničem jiném. Petice po tom, co já dám rozsudky novinářům, to je o ničem jiném. Protože v tu chvíli ti lidi ví za prvé, že opravdu říkám pravdu, že za náma stojí ta justice a ta justice potvrzuje, že ty koncerny se dostaly k těm vodárnám protiprávně. A jestli něco nastalo protiprávně, tak tady je třeba nastolit právní stát, ne? Pokud mám rozsudek, ve kterém vrchní soud prohlásí, že se spojili toto město s koncernem, s nájezdníky a obešel legislativu České republiky, aby se dostali k provozování vodovodu a kanalizací, tak už tam má dávno běhat policie a ti pánové, kteří jsou za to zodpovědní, mají být postavení před soud, podle mě by měli být vase, a ta vodárna by měla být dávno rukou městských vodáren, měst a obcí, a už by taky mohla čerpat i dotace z Evropské unie, jako jiné vodárny, které, když zůstaly modré, čerpají, když se tím 2 miliardy. Takže jsem šel s petici do toho senátu, znám jedno jméno Jana Lorencová, LTOčko. To je paní, která mi 5 roků pomáhala v nadaci. Já jsem ji potkal ještě jako, já jsem ji znal jako novinářku, pak se k nám přidala, protože byla z Ostravy, protože jsem ji kontaktoval jako poslankyni. Ona byla jediná z těch 200 poslanců, která mě zavolala, že se mnou chce sejít, ať ji tu problematiku vysvětlím. Pak jsme se stali přátelé nakonec toho, 5 roků mi pomáhala, pak bohužel nedávno umřela. A ona mi popsala, jak to bude v tom senátu probíhat. Desatero. Všechno, co napsala, co proběhne, co oni udělají, aby se to zametlo postup, nastalo. Všechno, prosím, všech těch 10 gurů, které napsala. Já jsem nevěřil, když to, jsem to dostal, jsem tak říkal, 6 gurů, tohle to tam, to si nedovolí. Jo. V pohodě, já jsem věděl, že nám to nemůžou schválit, že tu petici, ta petice je totiž 10 principů, jak to napravit. A prostě nás, když napravíme vodárenství, tak máme co? Jaký důkaz máme? Takže to jde, super. A taky máme důkaz to, že ti politici nahoře, kteří tam jsou, že přemýšlí, že mají odvahu, že jsou schopni se mezi sebou domluvit bez ohledu na to, z jaké jsou politické strany. Protože tu vodu potřebujeme všichni. A ona je důležitá.
pro zemědělství, pro průmysl, pro zdravotnictví, pro sociální smír, pro obranu, pro to, aby se nám neděla terorismus typu Bečva. Prostě systém. Nějaký opravdu národový spasitel plánovaný například, že? Ale když přijde jedna banda, která se jde na krás, nemůže si pomoct, poslední 4 roky, 8 roků a pak teď to, co se děje, to podle mě není správa státu. A pak přijde druhá, ta zruší polovina, dokonce i to rozumné z té druhé strany, anebo nejsou schopni se spolu domluvit vůbec na ničem základním, vy navrhnete něco normálního a já, protože prostě nejsem blondýna a už nikdy nebudu, tak s váma nebudu souhlasit, že? Já jsem z opozice, takže prostě je to šílené někdy. Já fakt jako, já s těma chlapama mluvím, ale já s těma mluvím tak, jak s váma, oni mě moc rádi nemají, ale mezi čtyřma očima ano. Říkal, no ale jsem se nedá domluvit. A vyjdu ven, mluvím s tím druhým, říkal, s ním se nedá domluvit. Říkám, pojďte si sednout spolu a pojďte mi říct, co s tím udělat. Takže poté, co jsme to tam donesli, co nám to odmítli, a my jsme věděli, že to odmítlo, tak jsme začali zveřejňovat, jak kdo z nich hlasoval. Oni totiž mysleli, že to skončí tak, že si to tam odsedí. Kdyby vám pustil teďka video, jak tam sedí vystrčil Opel Farze a ještě Růžička, nebo já nevím teďka, který, to tajné, toho třetího se nepamatuju. Jeden hledí do mobilu, druhý ťuká v SMS-ku a třetí něco si píše v nějakých vlastních listech. A vystupuje Michal Fromec, což byl nejdéle působící člen českého představenstva mimo jiné politik, který je v nadaci taky a pomáhá mi dlouho zvoru a já jemu, on je středo. A on jim tam říká jako vlastně jejich krev, protože já jsem ekonom a ještě k tomu jsem jako do toho jdu dost jako posvojený. Ale on fakt jako tím svým kultivovaným projevem, věcným, správným, jim to dávkuje ty informace a oni tam čumí do těch mobilů. Tak když pak přišel, tak mi říkal, jdem, to už nemá smysl poslouchat, všechno z něj řekli. My jsme se zvedli, šli jsme pryč. Každý jsme měli 20 minut, jsme tam vykladali a ty keci dál už jsme fakt nechtěli poslouchat. A řekl, já jsem jim nakonec řekl, prosím vás, je jedno, jak rozhodnete. Je to vaše věc, je to vaše svobodná volba. My půjdeme pro nápravu, dokud to nebude napraveno. Dneska jsme tu z 20 000 podpisy dovedeme 100 000. A když jsem řekl toto, tak ty hlavy se zvedly od těch novin, od těch mobilů a oni vytřeštěli oči. A tam rohu jeden udělal tak, pak mi volal, to pane Noutný, nejdůležitější zpráva, která s tím řekl, byla to, že to kurva nekončí. A pokračoval, sežijete 100, 200 tisíc podpisů, děláte to dobře, oni už se vás bojí. Sežijte vaše rozsudky, pošlete těm senátorům a není boha, aby se to nepodařilo vyřešit. A já jsem říkal dobře, a teď měl ještě něco navíc. Jdeme lidem vědět, jak kdo z nich hlasoval, ale kdo konkrétně vodáne své profily, konkrétní obličej, strana, co dostal za 6 roku je informé, vystrčilo nás dostal 19. Jo, 2018, 2016, 2018, 2022, my co dva roky posíláme podklady. Dneska už dodejkama poštou ty drahé čep, ale ne, že to zanesu na podatelnu, oni pak řeknou, no to asistenti mě zanechali, říkám, tak jestli si neumíte jako přezit poštu, tak se na mě nezlobte, nepatříte do vedení státu, jako jo. No to asi asistent, jo. Takže teď už ne, s dodejkou, šup, převezme, má v ruce, a tam je žádost, aby se k tomu vyjádřili těm informacím. Může vám to paní Hamplová potvrdit, protože jsme to zrovna teď udělali pro ty nové senátory taky, jo? Takže výsledek byl volby 21. říjen. Neměli jsme tolik financí, aby jsme mohli mezi tolik lidí, 27, marketáci řekli. Každý člověk v regionu 1000 korun na den. Dejte to na sociální síť, jenom v tom regionu, prostě je to člověk z Prahy 4, tak jenom Praha 4. Ty voliče trefíte a dejte tam ten profil. Já říkám 1000 korun, 30 dnů, 30 tisíc na jednoho, krát 29, jdeme udělat banku, jo. Tak nikdo nechtěl jít se mnou, tak jsem do toho nešel, jo. Takže jsme udělali sbírku a to z té sbírky, kolik se lidí pozbíralo, a to je u toho, u čeho
čeho jsem tady ukazoval s tím prstíkem, že jsme lidem vysvětlili, tím pomáháte i sobě, tím, že pomůžete někomu v Chebu, jo, nebo někde v Táboře, protože když tam bude rozumný senátor, tak to bude. Já jsem objel lidem, kterým jsem věřil a kandidovali, tak jsem jezdil i na jejich vystoupení, na jejich kandidát, jako na jejich kampaně, což normálně nedělám. A vlastně můžu vám říct, že je jediný politik v České republice, s kterým si tykám, je tady paní Jana. Já se totiž z politiky zásadně netýkám. Já jsem si s ní ale potýkal už, než byl politik, takže to... Teď budeme kontrolovat, teď ji budeme kontrolovat, jo? To jenom trošku odlehčuju, ale je to tak, realita, já fakt, i když mi jich z lidí navrhlo, tak jsem říkal, nevím, co změníte v rámci koaličních, opozičních dohod a tak dále. 9 z těch, 27, tak 9 z těch, co hlasovali proti, se tam nedostali. Jsou tam noví. Neříkám, že všech 9 je zažraných provodů a pomáhá, že to řeší, ale věřím, že k těm původním 20, kteří tam přibližně byli, kteří 20 rozumných tam je, kteří už jako říkali, on má pravdu, to je problém řešit, to je třeba řešit, to není tak, jako, že všechno je vyřešeno. Oni to zavřeli tím, že řekli, vše, co požaduje petice napravit, už je vyřešeno, nebo už to někdo řeší. Tím pádem je to petice nedůvodná. Já na mě vedím, já jim dávám rozsudek, ve kterém říkám, toto se děje v dalších 10 okresech, nebo regionech. A tohle prostě vykopí ze sebe ještě dokonce křesťanský demokrat, jako jo, takže to fakt jsem zíral, křesťanská demokratka. A ti ostatní křesťané zvedají ruku, jsou z Kroměříže dokonce. Já jsem paní Jelinkovou, nechci, jo, jako, nevím, jak je jiná, ale ona nikdy nebyla na valné hromadě, nikdy nebyla na žádném soudu, nikdy jsem ji neviděl se vyjadřovat v vodě, nikdy. Ale o petici byla přesvědčena, že všechno vyřeší. Takže tím pro mě je absolutně nevolitelné. Poslední věc. Jedeme do toho režimu dál. Těm novým jsme poslali nové informace, těm starým jsme poslali nové informace, nové rozsudky a staré informace. Neřekli jsme jim, že prosím vás, měli jste zatemnění, tak už by mohli slunce pustit, tady se o tom mluvilo nerovno. Řekli jsme jim, podvedli vás. Tady má tom důkaz, projděte si ty důkazy a prosím vás, začněte to řešit. Máme tam 20 rozumných, někdo říká, že je o něco víc. Kolik nám chybí do majority v zákonodárném orgánu? Senátu 41. 21. Volby do Senátu jsou co 2 roky. Já netvrdím, prosím vás, že tito lidi budou chodit třeba zrušit Senát nebo něco takového, ale když tam bude 41 rozumných, tak je obrovský rozdíl, jestli ten podnět na tu policii, na tu GIPSku nebo na to ministerstvo napíšou ministři, nebo zákonodárci, nebo prostě, jo, je to kultivovaná aktivita ze senátoru, než když to píše šílený Novotný, jak mě nazývají někteří, já jsem za to vděčný, protože jsem aspoň nikdo nepovažuje, protože jsem prostě normální, jo, protože kdyby byl normální, já se nedělám to, co dělám, že? Ale podstatné je, a to je to podstatné, co chci říct nakonec, podobnou cestou šli v té Francii. A v té Francii doradili, že jsem 26 měst. Tak my neříkáme, tak si neříkáme, že jsme hloupější. Nám to trvalo 20 let, Francouzům to trvalo 30. Já si myslím, že jsme chytřejší. Takže pojďme do toho, je to o tom, že uděláme tohle. Spustili jsme tyto informování o Vánocích, teď jsem spustil zrovna kampaň. Moje, já budu mít narozeniny, tak jsem k narozeninám spustil kampaň, dejte mi narozeninám dárek, složte se pro dárek na politiky. A o Vánocích 10 dnů poběží kampaň, vodárenský profil těch 27 politiků. 10 dnů, aby lidi, co jsou doma, sedí a koukají na tu televizi, a jsem tam samozřejmě na Facebook, se s tím seznámili v předstihu. Po 4 měsících to uděláme znovu. A měsíc před volbama věřím, že se nám podaří složit, protože na rovinu bez podporu lidí bych nebyl schopen dosáhnout to, co jsem dosáhnul. A lidi pochopili, že tak to padalo o kapkách. Z čeho se skládá moře? Takže potom každá stovka, která takhle jde a každý ví, na co jde, a dává mu to smysl, tak ti lidi se prostě poskládají, v tu chvíli to funguje. A funguje to tak, že jsem přesvědčený, že v tom senátu sedí minimálně tak 10-12 lidí,
kteří by se přidali, kdyby věděli, že mají šance vyhrát. A nepřidali se proto, protože věděli, že v tu chvíli by museli moc odkryt a nemají prostě tu odvahu, tu lidskou odvahu a nechcou jít z té komfortní zóny. A v okamžiku, kdy tam se to bude blížit ve 40, tak se vsadím, že se přidají. Takže toto je jedno z řešení. Prosím vás, je to řešení, ptejte se těch politiků, kteří vám tady chodí. To je jedno do zastupitelstva. To nemusí být, to není jenom na vodu. Univerzální otázka na vodu je, kdo má mít v rukou vodu, trubky, prodej vody, zisky vody, peněžní toky z vody. Koncerny nebo města vodárna? Jo, nevím. Tak, nazdar. Koncerny, nazdar. No samozřejmě veřejný sektor, protože tím ty peníze reinvestuje v tom odvětví. Koncern chce jenom vydělat a já nevím, takového tam nepotřebujeme. Děkuji za pozornost. Děkujeme Radkovi Novotnému. Prosím vás, ke Kroměříži řeknu takhle. Mám rozsudek, který dokazuje, že těch 33% tam nemá co dělat. Pravomocný rozsudek. Pomůže to každému představenstvu městské vodárny v České republice, kde se ty koncerny dostaly podobným způsobem, protože to je precedens. Ty souby se tím třeba budou někde zabývat, ale máme jedno pozor, já to rozhodnutí mám ve Zlíně a mám ho i dokonce v Čechách v Kladně už teďka, jo, z další vrchní soud. To znamená, mám ho dvakrát. A je to tak, že ty smlouvy uzavřené s Českou spořitelnou jsou obcházejí zákon, jsou neplatné, neplatné jsou plné moci, ty města a obce s tím disponují a když jsme to teď nedávno probírali s jedním člověkem, bývalý vyšetřovatel z policie, říká, to je dávno poničení, nemají na nic nárok. Jo? To znamená, ty města nemusí vracet žádné peníze. To je samozřejmě, ať si to prodiskutují správníky. Každý, kdo se vás zeptá, jestli k tomu něco chce, telefon na mě, já se nikam neschovávám, je na stránkách, můžu vám ho dát. Takhle rychle ode mě žádná žena tak telefon veřejně nedostala. Ja? A v okamžiku, kdy bude chtít, tak se může zeptat. Já asi vidíte, chlapi, když mě požádali, jestli bych nepřijel, tak ještě řekl jsem, jak řekli Kroměříž, tak jsem říkal, samozřejmě, vy tady máte spoustu rozumných lidí, jako vy to nevíte, jako fakt, važte si toho, co máte, a ty dary báky ukazujte. Ona dělá novinařinu, to postom jenom tady musím říct. Paní Janošková, prosím vás, na ruku nosit. Na ruku nosit. Pomoc, te paní pomožte, oni do ní šijou, ona jde a ona je jak bulldog. To je další křehká žena, která je daleko silnější než spoustu těch chlapů kolem dokola. Opravdu smekám před paní Janoškovou, co ona dokázala za tu dobu, co tu je a co vydržela, co lidi vůbec netuší. A rozhodně to nedělá proto, abyste na těch rukách nosili, ale protože prostě jí to štve a chce, aby to tu fungovalo. A takových lidí malých, kteří to po kouskách dělají, tu máte fakt dost, jinak by se tu voda nikdy neobrání. Opravdu děkuju. Děkujeme.